Tak schválně, v případě úniku radiace na záporské elektrárny by Česku nic nehrozilo, míní jaderná inženýrka. Tady máme teda jadernou inženýrku, která není uh, pro změnu drábová, a vysvětluje Lenka Freeboardová z fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské na ČVUT. Každopádně, já bych hlavně chtěl mluvit o všech těch věcech ohledně, ohledně těch akcí, které v tuhle chvíli probíhají na Ukrajině, kde jde o různé zásahy na různé části infrastruktury. Proč je to důležité, proč se takovéhle věci dělají, proč Proč to dává smysl do nějaké míry. A Proč o tom chci mluvit? Jde totiž o to, že se samozřejmě stále spekuluje o tom, zda na tu záporskou jadernou elektrárnu útočí tedy Rusové, nebo jestli na tu záporskou jadernou elektrárnu útočí Ukrajinci. Jo, takže samozřejmě vlastně. Uh, Ukrajinci tvrdí, že to jsou Rusové, Rusové tvrdí, že to jsou Ukrajinci a teďka jak to teda skutečně je? Jak to skutečně je? Hele, já nemám tušení. Absolutně, aby bylo jasný, samozřejmě já nevím a nemám, nemám rád, jakože, nebo takový jako věci, že, že to já... O těchto těch věcech, když prostě hlavně něco prohlašujou, uh, něco prohlašujou Uh, ty, jak se tomu říká, něco prohlašou nějaký zpravodajské služby, a něco prohlašou jiné zpravodajské služby, a tak dále, tak prostě, uh, tak si tady v tomhle případě. Uh, tak si tady v tomto případě vždycky raději uh, jako kryju, zadek tím, že prostě nemluvím třeba například o tom, jak, jak, byly zabití ty vězňové, váleční vězňové, jestli byly zabití Ukrajinou nebo prostě Rusy, mohlo se to stát tak či tak a v podstatě z mého hlediska tohle nemá moc, moc, jako efekt na ten konflikt celkově. Uh, to, co, to, o co mi ale jde, je, že v současné chvíli, v chvíli dochází k nějakému typu útoku a já vám řeknu, proč by dávalo smysl že by útočila Ukrajina. Proč by dávalo smysl, že by na to útočila Ukrajina? Já, protože v některých případech se fakt jako nemluví dostatečně o tom, že, že, by dávalo smysl, aby útočila na to Ukrajina. Uh, což v žádném případě neříká, že útočí Ukrajina. Říkám, proč by to dávalo smysl. Takže v první řadě, já bych ještě jako uvedl vlastně to, co bylo řečeno tady, tak proč, je, proč nějaký únik radiace, je to kvůli tomu, že by musel být zasažený nějaký specifický místo a zároveň tohleto specifický místo by muselo být poškozený tak, aby prostě to očmoudilo a následně by to prostě roznášelo teda nějaký ty radioaktivní látky dál. Je nepravděpodobný, že by bylo zaučetočený na nějaký takovýhle konkrétní místo a je nepravděpodobný, že by to začmoudilo naším směrem z toho důvodu, je nepravděpodobný, že by, že, by, uh, že by, jsme byli, že by tím zasažený. Ovšem, proč to teda zasáhnout? Proč to zasáhnout? To je to z toho důvodu, že když se bavíme o zasahování elektrárny, jo, tady, máme, tady máme takovouhle krásnou elektrárnu, vidíme ji, jo, když, když se bavíme o zasahování elektrárny, tak se nebavíme nezbytně o tom, že chcete prostě, když střílíte do elektrárny, tak to neznamená, že nezbytně střílíte na reaktor. Jo, když střílíte do elektrárny, tak můžete střílet na různá místa té elektrárny a různá místa dávají různý smysl různě. Jo, co tím chci říct je, že ano, kdyby prostě mířili tady na reaktory a snažili by se prostě ničit reaktor, tak by to bylo divný, kdyby tohle to dělali Ukrajinci. To by bylo prostě totálně stupidní. Ovšem, oni můžou, co můžou udělat je, že oni můžou útočit na části té elektrárny, která dodává energii, protože tady máte ty rozvodový ty rozvodový různý různý, uh, jakože kabely vám jdou, jako uh, vysoký, vysoký napětí vám jde tudy, vysoký napětí vám jde tudy, vysoký napětí vám jde tudy a to je ten komplex je prostě větší. A oni můžou cílit konkrétně na ta místa, která slouží k tomu, aby se uh, energie dodávala do jeho východní části Ukrajiny, která je momentálně okupovaná ruskou armádou. To znamená, že kdybyste odstřelovali tu elektrárnu, tak můžete odstřelovat ne reaktor, ale budete odstřelovat tu část, která právě dodává energii do té jeho východní části, čímž můžete sabotovat tu situaci té ruské armády, která to, tam, která to tam ovládá. Ano, budete útočit na rozvodny. Což mimochodem se zdá, že to je kam se momentálně střílí. Jakože aspoň některé hlášení říkali, že se střílí na, na ty rozvodny jo, což by, což, by, mohlo znamenat, a dokonce byly i hlášený toho, že naopak jako některé rozvodny byly sabotované zase Rusy, aby právě ta energie nešla sem, aby naopak ta energie nešla, nešla právě do té západní, za té severozápadní části. Proč je tohle to důležité? Proč jako si můžete říct, jako kdy to je civilní cíl, jak to pomůže, jak to pomůže v armádě, když tady tohle bude zasažený? Jakože, jaký, jaký, je tam ten benefit? Jaký je tam benefit, sakra, když ty tanky neběží na elektriku, jak mi tady někdo napsal v chatu, jo, samopaly, jaký neběží na elektriku, proč, proč tohle dělat? No, jde o to, že když vy okupujete nějaký území, tak vy ideálně chcete, aby to území fungovalo samo od sebe. Vy samozřejmě chcete, aby tohleto území, zde je mapa elektrických rozvoden a to, uh, krásný, nádherný, nádherný. Vy ideálně chcete, aby to území, teda, uh, bylo, teda, děkuju za tuhletu mapu, je nádherná, uh, vy, vy ideálně chcete, aby to území byl prostě voser držet, Jo, jako byl voser držet, jednak kvůli tomu, že tam chcete udělat nějaký partizánský akce, jednak kvůli tomu, že občas tam může vybouchnout muniční sklad, jednak kvůli tomu, že můžete, můžete zaměřovat železniční síť, aby se tam blbě transportovaly věci, a kvůli tomu, že když prostě máte, je to odpojený od, od, elektriky, tak samozřejmě vaši vojáci sami nemůžou využívat určité věci, třeba železnice, která by byla elektrifikovaná na jednou z ničeho, nic vám pořádně nemůže jet, takže to znamená, že vy nemůžete zásobovat svoji frontální linii a zároveň to může znamenat to, že když civilisti nemají elektriku, tak civilisti můžou požadovat po vás, aby vy jste se o ně postarali nějakým způsobem. Což znamená, že vy najednou z toho území, který se o sebe dokáže starat a vy naopak můžete využívat zdroje toho území, tak vy z toho území uděláte místo, o který se musíte starat. Takže místo, aby se to území staralo o vás a zajišťovalo bezpečí pro vaše vojáky, zajišťovalo případně místo, kde se můžou lehnout, zajišťovalo pro ně jídlo, kterým můžete zásobovat, tak najednou se to stane voser území, který čerpá zdroje a ještě potenciálně kvůli tomu, že nemají elektriku a nejsou úplně šťastní ty lidi tam, tak potenciálně tam může dojít k nějakému povstání, nějakému, nějakému, nějakému zvýšení prostě nějakých partizánských akcí a tak. Takže z tohoto důvodu Vážně moc dává smysl, že chcete narušit určitý tyhle, tyhle místa. Když narušíte tu elektrárnu, když narušíte to množství, tak to znamená větší oser. To samý, to samý samozřejmě platí i opačně, že když vy zasobotujete tu elektrárnu tak, aby nedodávala na sever, tak v tu chvíli zase najdou Ukrajinci, když držejí tady tohleto místo, je to větší voser. Vy najednou musíte dodávat víc zdrojů do tohoto místa, vy to musíte držet pořádně naživu, vy musíte zajistit, aby ty věci pořádně fungovaly, což znamená, že vy nemůžete věnovat veškerý ty zdroje do vaší armády, do toho, aby postupovala vaše armáda, aby se držela vaše armáda, vy musíte ty věci prostě investovat všude jinde. Takže to je prostě, to je prostě oprus. Z toho samého důvodu ovšem je tady ten důvod, proč teda zároveň, zároveň proč hlavně chtít, aby teda uh, tam, byly, uh, tam, byly, nějaký ty, ten mezinárodní, uh, že vlastně oni říkají, já tady prostě je to odstřelovaný, že Ukrajinci říkají, že je to odstřelovaný, prostě bojuje se tam, co to je sakra, co to je za bordel, tyhle ty věci by tam neměly být, mělo by to být pod nějakým mezinárodním dozorem. No a ten mezinárodní dozor, proč? No protože v tu chvíli, kdy tam bude mezinárodní dozor, tak tam samozřejmě nebudou, nebudou a nebude ruská armáda a nebudou držet tenhle ten velice strategický, velice strategický, uh, velice strategickou záležitost, kterou právě kdykoliv můžou odpojit potenciálně nebo prostě můžou udělat věci, který, který uh, zkomplikují věci pro zbytek Ukrajiny. Takže když oni by tam poslali, teda, by tam poslali ten mezinárodní výbor, nebo kdyby tam byl poslaný ten mezinárodní výbor, tak tu chvíli, sice to nějak extrémně, sice to nějak extrémně tam poslali ne... ten mezi... neposlouží uh, neposlouží těm, jak se tomu říká, čas uh, středby, uh, sice nějak extrémně neposlouží, uh, neposlouží jako Ukrajině v rámci toho odpojení té východní části od, od té, krásné a úžasné, krásné a úžasné elektrárny, ale minimálně to stabilizuje jejich, jejich situaci. Prostě dá jim to docela dobrou, uh, dá jim to docela dobrou situaci na to, aby, Uh, aby, to, aby byli, aby byli, aspoň měli tu jistotu, že právě nedojde tady nějakému tomu většímu, většímu odpojení. Takže, jak říkám, já si myslím, že tam jsou rozhodně důvody, proč by si do toho, proč by si do toho mohli střílet teda samotný, uh, proč by si do toho teda mohli střílet uh, Ukrajinci v podstatě, protože ano, je dobrý, je dobrý, důvod odříznout z toho samého důvodu, proč vlastně v tuhletu chvíli dochází k těm různým útokům i na tom, na tom Krymu, protože čím víc vy uděláte nějakých útoků, čím víc vy odpálíte prostě uh, potenciálně těch, uh, těch, skladů munice, čím víc vy zasobotujete tu železnici, čím víc vy prostě ty různé mosty, tím víc musíte zdroje nejít odsaď ven, aby drželi, drželi věci, aby pořádně fungovaly, ale naopak ty zdroje musí jít dovnitř, aby ty věci se tady taky nerozpadly. Jo, takže to je, to je ten důvod, proč vy chcete. Klasika, prostě to, co se, to, co se říká, že jo, amatéři řeší strategii, jako uh, odborníci ex, nebo experti řeší logistiku. Jo, to znamená, že jakmile uděláte, Jakmile zasabotujete logistiku, jakmile zasabotujete prostě dodávání infrastruktury, jakože co, co máte možnosti, tím prostě komplikujete celkově věci, musíte tomu věnovat víc pozornosti, je to větší oser a najednou prostě ta, ta invaze je dražší, je to komplikovanější a je to náročnější pro ty vojáky, co to musí dělat, protože, no, protože budou pod větším tlakem prostě.